A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lukáš Hejlík. Lukáš Hejlík u nás byl před pár lety. Před 10 lety. No to jste byl ještě miminko. Jo, jo. A v té době jste byl herec, že jo? No. Jste pořád herec? To je dobrá otázka hned na začátek. Jako ano, ale docela jsem teď dělal poslední roky hodně pro to, abych nebyl jenom herec. Jenom herec. Ano, tak to je ono, je to správný, bo herec je námezdní práce a člověk může z toho být někdy traumatizovaný. Já myslím, že často je a že to třeba nikomu moc nedoporučuju. Co? Bejt jenom herec. Nebo herec vůbec. Jo, aby měl sám herec jste, no tak je to divný, že jo? No, jako jo, jsem, ale já jsem vystudoval i víc věcí než herectví. No, ale teďko se věnujete, jestli se nepletu, vy tomu říkáte listování. A pak ještě... Listování je spojený s herectvím a taky s knížkama, které mě jakoby dlouho bavily. No a to je vlastně, že čtete z knížek. A my vlastně děláme divadlo z knížek. A pak je tahle ta gastro... Gastrokroužek a gastromapa, no. Gastromapa, že jezdíte po místech a tam píšete... No jo, jo, jo. Já vlastně díky listování, se kterým fakt jako objedeme celý Česko, jakože opravdu až od Aše až po Třinec, nebo kdyby si měl držet abecedy, tak i po Žamberk, tak s tím jsme opravdu v mnoha městech. A díky tomu, že mám taky občas hlad, ano. Tak se jako jdu někam najíst a nějak mě jako bavilo jíst v hezkých místech a začal jsem sledovat trošku ty příběhy těch lidí, co do toho šli docela odvážně, jako v mnoha koutech naší země. A tak nějak jsem o tom začal psát blog a na Facebook dávám každý den jeden tip, kam se prostě můžete vydat bez toho, abyste se spálili nebo byli naštvaný. Podle vás? Tam, podle mě. Je to, no to je správný. Naprosto... Jo. Subjektivní ve vší, teda naprosto objektivní ve vší subjektivitě. Nebo ano. Subjektivní ve vší objektivitě. Oboje, no, já bych, bych tenhle problém mám nechal na doma a tady koukám, že teda vlastně jste s toho udělal knížku. Ne, to je zase gastrokroužek, což je zase, jako zní to blbě, já vím, ale ono to tak vlastně vzniklo jako besídko jedně na mý narozeniny, kdy jsem teda jako pozval asi 10 kamarádů, což byla velmi avantgardní sestava tehdy. A říkal jsem, že nemám úplně čas, tak jestli každý z nich nemůže něco malého připravit pro ty ostatní. To byla docela jako sranda. A vzniknul jako gastrokrouček. Gastrokrouček, takový... my jsme si říkali, že to bylo docela takový hezký, že jsme se začali scházet pravidelně. Pak... Jo, takhle, že si pravidelně no, děláte... tam byl třeba ekonom Tomáš Sedláček, i když ten, myslím, že jenom otevřel víno, to byl celý jeho recept. A... to ještě ne, abych otevřel jenom dveře, ale... no, ale vy to děláte se svojí manželkou, ne? Dělám, no. Nebo mě... jako... Takhle, začal jsem s gastromapou jakoby s ženou, ale ta už teď nějak úplně, co máme, což už taky budou 3 roky Vojtu, tak to úplně se mnou nestíhá. A jak to, takže... co ona dělá, že to nestíhá? No tak máme, jako já vím, že to zní divně, když řeknu, že máme vlastně jenom Vojtu a stará se vlastně jenom o toho Vojtu, ale ten nějak tak podědil po mně jako hodně aktivit. Jejda, Instagram, no. No. Ale tak to je taková nástěnka, no. No tak ona byla modelka kdysi, že jo? Ona byla modelka, ona dělala docela zvláštní práci, což se dá fit model, což se dá přeložit asi jako živá manekýn. Ano, nebo že jako... na ní zkoušejí ty šaty, že jo? Takže prostě jedna asi z nejlepších světových návrhářek si, to je jako bizarní se o tom zbavit, si vybrala jako její tělo, že se jí natolik líbí, že její jako inspirací, aby prostě na ní to... Ono to prostě zvrhlý svět, ta móda, jakože to... Já jsem se tam byl podívat a docela jsem jako nechápal, co se tam řeší třeba ale, celý den. No počkejte, ono je to taky... Podívejte, já třeba jsem tak přizpůsobivý, že já když mě dají cokoliv, tak mě to sedí. Jo, já dostanu od Bandyho něco, co mi je větší a já se přizpůsobím. Ideální. Nebo dostanu něco menší. Ten modní chameleon. No, chameleon a všechno vypadá výborně, takzvaně to umím vynést. No, ale ona měla přijít, paní, ona není nějak špatně, nebo co? Prosím, no, jo, jo, no. No, no. Co jí je? No, je pravda, že co jsme dostali pozvání, tak jí docela bylo špatně, jo, ale... Ne, ne, jako bylo jí velmi špatně. Od pozvání má Katar? No, má ho. Ne, jako, no, je jí špatně. Nebudu něco... říkat jak, jako je to velmi ošklivé. Ne, to já jsem nemyslel, abyste to popisoval. Ne, ne. Jako je, no, dneska ještě ráno byla u doktora a... Jo, a teď myslíte, že je doma?
Jako je, no. Jo. Že bychom jí zavolali, jak se má. Můžeme, já jo, myslím, máte že... tady mobil? Nemám. Nemám? Nemám. Ne, ale pamatujete si číslo? Ne. Ale dneska se to dá udělat přes... Ona je jako hodně online, takže třeba... Jestli no to přes Messenger. No to nebudu přes Messenger si s ní písankovat, jako... No ale už se vám zavolat dneska. Jo, výborně. Wow. Ale že jí pozdravíme, co je úplně drsný, že my si jako normálně nevoláme. Vy si nevoláte? No já mám blokovaný hovory už 4 roky. A to je takový jako jak bizarní blokovaný? Ten, ale zvoní to. Jako nemáte zaplacený účet, jo? No. No. Verunko, ahoj. No, volám ti, jenom, že už no, se natáčí mluvit, no. A pan Kraus, že s tebou chce mluvit. No. Dobrý den, Verunko, dobrý den. Dobrý den, dobrý večer, jak se máte? Už jste v pyžamu po sprše, jo? Ježišmarja, a jak vám je, jak se cítíte? Kyselý, no on říká, Lukáš, že to máte už od pozvání nějak. Co jsme vás pozvali, takže vám je blbě nějak. Jo, mě taktiž napadlo ještě, jestli byste nechtěla přijít sama bez něj, že se můžeme domluvit. Co? S Vojtou? Jako s malým? No, můžu vás říct, no tak to je jedno, tak já se s váma pak nějak domluvím, až Lukáš vypadne, jo? Tak jo. Číslo díky tomuhle teď budu mít, doufám, a no, tak se pak nějak domluvíme. Tak vám přeju brzký uzdravení, no. On tady teda o vás vypráví psí kusy, jako. No, tady divadlo úplně leželo, jo? Jak jste dělala tu manekínu, to je prča teda, no. No, to jsme se tady nasmáli, no. A na něm je pěkný, on v tomhle je otevřený, to já mám rád. Paráda. No, no, a on vypadá dobře tak, když je bez vás, tak vypadá, že je takový jako rozpoutaný. Nevím, jestli jste si toho mohla všimnout, když jste u něj, tak on možná je malinko svázaný, ne? Že jo. Že se bojí. No, tak on to rozpal hned, jak přišel, tak o vás začal, a jsem se ani neptal, a on začal. No, je to možný, no. No počítejte s tím, že pozejtří byste měla být hvězda, no. No, uvidíte, no, tak kdyby bylo nějak moc, tak se mi ozvěte, dáme to nějak do pořádku, jo? Tak jo, tak mě moc těšilo, tak se mějte hezky, naschledanou. Jo, no, ona je moc děkuju, sympatická, děkuju. No. Tak si hezky popoj, už je v pyžámku osprchovaná. Jsem zdravil, jestli jsi nebo... Co? No jsem zdravil, jak bude zítra vypadat. No třeba u toho nebudete už ani. No. No ne, jste zábavnej doma? Ale jo, tak jo, jo. Jo? A já... jak, jako, co děláte, nebo? Už se připravujete na to, až přijde Veru sama. Ne, já se ptám. Ne, no tak... jako no, přijete tak... domů a máte anekdotu hned ve dveřích. To úplně ne, ale to koku... tak občas tak něco... Ale co, jako tak... jste říkal, že jako, jako je ráda, že jste doma, no tak já si to nemůžu představit. No jako je ráda, já zase tak moc doma nejsem. No když že... jste, jako tak co děláte, jaký zabavíte teda? No tak ona je hlavně ráda, že mi dá Vojtu taky trošku, no. Že vám dá Vojtu a ona má od vás pokoj, od vás je od Vojty na chvíli. Takže no, má no, potom. No ale tak stejně, když ji chcete zabavit, tak co, tak jako? O tak jo, tak jako to jsou spíš takový mírný glosy, já si jako neříkám jo, jako fóry, že například, bych... Například, tak no tak se tak občas umíme bavit nad tím, co se děje, občas škodolibě, jo. Občas někoho politujeme, někdy no dobře, ale tak vy přijdete domů, přijedete a teď jako přijdete s glosou do kuchyně, nebo co? No tak jasně, tak jako tak jsem... Tak jako cesta byla dlouhá, ale těšil jsem se, nebo... No, já si s ní sice nevolám, ale my si tak jako... A to zní no právě proto, že si nevoláte... No tak... my si jako docela přes den hodně píšeme. No, to a zní nevoláte divně, si, že? Jste říkal, že to máte zablokovaný hovory? My jsme se vlastně seznámili tím, že mi Veru tehdy ještě právě bydlela a pracovala v Londýně, napsala, což zpětně, když jsem jí poznal jako... docela uzavřenou osobnost si docela jako vážím toho, že mě napsala, jo. Když jsi s ním mluvil, tak působila teda otevřeně jak studánka. A to jsem mi říkal. Říkal jsem, neboj se. Ty mluvíš vždycky. Ne, promiňte, a vy jste no se poznali... my jsme si jako napsali a my si vlastně už těch 5 let, co se známe, píšeme vesměs každý den
takový jakoby mail, ten má jako ten štítek, ta konverzace má jako nějaký název, to má jako datum a vždycky pojmenuju nějak ten den, nebo ona ho pojmenuje podle toho, kdo napíše. Pořád to dáváte do toho jednoho mailu, takže když to přijde, tak jo. No tak, když si denní napíšeme 30, tak je to taková konverzace, tak je to taková, dá se říct, taková kronika nebo deník. Ano, no je, to je pravda. To, čili vy si nezavoláte, jak je rok dlouhý? Teda kromě toho, co jsme udělali spolu? Ne, tak jako voláme si, no. Většinou, když mám třeba 5 nezodpovězených hovorů, tak vím, že se asi děje něco z pravidla vážného s Vojtou, že si třeba urazil zub nebo takhle. Jo, no ale pořád jsme se nedostali k tomu, jak to zabavíte, když přijete domů. Nebo doma jako taková ukázka toho, či vy zabavíte. A tak já nevím, to jste mě úplně, jestli já ji vůbec bavím. Jako. No to mě taky zajímá. No to jsem pochopil, že vás to zajímá. Já furt si říkám, či vy bavíte totiž. To tak já ji zavolám znova, vám musí říct ona teda, nebo já nevím. Jo. Asi vám to musí říct, jestli no, jsem zábavný. No já se jí zeptám teda, no ale pozor, ona byla v pyžámku, já už asi pochybuji o tom, že jsem zábavný. Ne, to jí neříkejte nic, já se jí zeptám sám. No to mi je to jasný. Asi zeptám. No, prostě nepředávám znova. Ještě. Já se omlouvám, ještě nedadáte? Ne. Dáváte Vojtíkovi najistno, že mu přeju dobrou chuť, no, Broučkovi. Prosím vás, my jsme tady narazili na takovou hloupost, teda, ale Lukáš je bezradnej. Já jsem se optal, čím vás zabaví, a on si vůbec nemůže vzpomenout. No, ticho je. Jo, takhle. Říká, že se dokáže zabavit sama. Jo. No tak to by mě zhruba stačilo. Já jsem s tohle měl podezření právě. No. Ne, to je jasný, tak to samozřejmě, pokud jste skromná, tak vám to stačí, to je jasný. Ne, tak dobrý, tak moc pozdravujte chlapečka a když tak zavolám, kdyby byli zase s Lukášem nějaký nejasnost. Jo, tak se těším. Škoda, že jste nepřišla, on mohl zůstat doma. Nashledanou. Jsme to probrali. No. To se naplnilo moje podezření, ona je tak skromná vaše paní, že ani zábavu nečeká. Jasný. Ona říká, no je to není v pořádku, já nic nechci. Říká, že si vystačí sama. OK. Jo, já jsem vlastně doba strašně nudnej, mějka došlo. A že vám to došlo až teď, čověče? Jsem musel přijít po 10 letech. No tady jste dělal vlny, jak jste zábavné. Jo, že občas jsem glosa a tak. Energický glosa. No jako. Glosa, no tak stačí 2 hovory a jasný, že ona žije v podstatě z podstaty, že jo? Ty krásně. No dnešní. Takhle, kdy se zasmála naposled třeba? To je jako v mailu dá smajlíka, to nemyslím, já myslím doma, jako. No. Stalo se někdy vůbec? Ale jo, ještě jsem si ptal, jsem říkal, že je dobrý. No takhle, vlastně smála, vy jste nevěděl čemu. Ne, nevím, jo, no tak. A je pravda, že no, víte, dnešní den se jmenuje Přežít Krause. No ne, ale, tak. Ještě říká, půjdeš sám, tak ty stejně furt meleš, nezavřeš hubu a no a vidíte. No to málem tak bylo, ale no. než jsme narazili tady na ten princip toho soužití, že jo. Tak je to půvabná dáma, která byla ve světě, tak jsem si říkal, na co tenhle Lukáš jako. Jo, no. Tak jako zaujal čím, no tak jsem si říkal, že mě to vysvětlíte, nebo budete mít nějaký podrobnější a ono se ukazuje, že jste klikař, no. Asi jo, doufám, a že to teda vydrží. Ona je skromná, že jo. Je. No. Čili taky se ukazuje, že řada těch věcí, co jste řekl před chvilkou, pravdivý nebyly, jako že si nevoláte. Ono si nevoláte, protože ona nechce, abyste jí volal. Ne, ona to zvedala jako. Ano. No, ona to zvedala, no ale co ona byste jí říkal divila, do telefonu, že volám. Hodně se divila, že volám. No tak ona už teď doufá, že volám já. Ano. No, ona to vaše číslo má teď spojený se mnou. Jo. Takže vy si nevoláte, já si jo, volám. To je pravda. No. Je pravda. Když vidí vaše číslo, si Honza. Sakra. No a tak to já jí rád rozveselím, když tak. Já vím, je to jasný. A vy se hádáte někdy? Ne, moc ne. Ne nebo no, jako. Třeba bude premiéra, no. Jo. Ne, jako nějak takhle moc. Takhle z toho, co vám vytýkala? Toho není zase tak moc. Není? Ne.
tak ona asi jako pochopila, že všechny tyhle moje koníčky pořád jsou a budou. Ne, myslím, jestli jsme my neprovedli něco z toho, co vám vidíte. Ne, to je v pohodě. Ona nelže, když říká, že je v tomhle skromu. Ale uděláme to takhle, já ji zítra pro sichr zavolám, jak to vypadá. Jo, OK. Jestli, to číslo chcete, nebo vám mám nechat rovnou svůj telefon. Ne, to je v pohodě, OK. A to kolik nechám vystydnout, třeba zavolá sama, ale... Uvidím, kdybyste jíhle zhodně na nervy, tak já ji někam vytáhnu, aby se odreagovala. Není problém, já pohlídám Vojtu. Já to s ní, no tak do jiný by ho hlídat. Tak samozřejmě. Teď se nebudu hlídat Vojtu já. Hlavně se neberte jako, sebou. Jako. Nebo že by přišla s Vojtou, že bychom šli na pískoviště, jako. Ne, já že ji vytáhnu z té šlamastiky, kdyby byl nějaký psychický propad a dáme to do latě. A to ještě kdybyste mi poradili, když na to moc nedám, čím bych měl začít, když se sejdem? Tak něco, knížky baví. Ona ráda čte. No tak to mám pro ní pecku. Jo? Jo, tak dobrý, no to mi stačí. No tak mě uklidňuje, že s váma, že by to nemělo být tak těžký. Nebude. Že nebude tak náročná. Ona říká, že budu pořád mluvit já dneska. Říkala, jo. Či ona je naivní. Asi. A toho se držte. To je hezký. Lukáš Hejlík! Tady máte biolipču. Jo, to dělám já. Z čerstvých citrusů, který nemám na zahradě.